Mládenci, jste poměrně dost populární skupina, změnila vás to nějak? No hele, já si teda myslím, já si myslím, že nás to nezmínilo, ale teď jsem mluvil s Petříčkem Korskou. A ten mi říkal, víš, na popularitu je nejlepší lék, si uvědomit, že jsou na světě jiní, kteří to umějí taky. Stejně dobře jak my. Ale oni... Stejně dobře, nebo líp, ale takový možný. Já to dělám poctivě celý život a Popularita. málo jsem se setkal s takovým. To není málo. A jsou některý, kteří třeba to dělají stejně dobře jako vy? Kdo třeba ku příkladu, pane Brousek? Já mám takový dojem, abych nekecal, jo, cirka takových 5 lidí, o kterých vím. Je to takový ten Koneča mám dojem, takový ten pianista jazzový. Korela. Ale on dělá všechno. Korela. Ten dělá všechno možný. Korela Ten je kluk to. šikovnej. Ten mě inspiroval tenkrát. Hardok. Herbie Hardok. Hraje. A takový nějaký zpěvák jsem viděl teďka na hlavní televizi. Já si myslím, že by jich mohlo být víc, ale nechtějí. Oni nám nechtějí. Žaralo. Kluci, a taky je známý, že když je takhle populární skupina, takže se všude kolem se motají krásné ženy. Jak to máte s tady tím, co? Ale Jestli můžete teda prozradit. mimo tu kameru, ale vidí to potom povídat, to jsou věci, ale to jsou barevné historky. To máš ty hlavně. Obzera teďka. Ale to by bylo na nový povídání, ty má jako historik, dědek blbej. To je broutník. To je brouťař. Jste se smí říkat vůbec tohle. Co nechvíš před starou říkat? Vy stará věc. Matěj, Stará řádila. píše se rok 2003, proč máš na hlavě melír? Já jsem si to nechal udělat, protože jsem si řekl, že by se to zase mohlo vrátit domů klidně. Hele, nechtěj to vyprovokovat, on je to aklivej trošku. Ondřej, vy jste se prosadil hlavně rolí ve filmu Pelíšky, je to už řada let. Dostáváte ještě nějaký zajímavý role? Tak jsem něco napíšu, já už jsem to když vybírám. A si trošku vyberu a pár scénářů se tam válí, já to prolistuju většinou ty mladý lidi, já nevím, takový ten syn toho kameramana, no. Ale jako, jsou to takový mladý filmy na mě. Jo, jak jsme se bavili o těch drogách, to pro mě moc není, no. Teď tam hraje ten z toho MiG 27 nebo tenhle ten jedna. No? Jedna. MiG 21. A je to pro mě moc mladý ty dialogy, já už tomu moc jako nerozumím a zdá se mi to, že to jde trošku do autu. Ale zase bys jako mohl jako být To je s tou muzikou to samý. Než jenom kamenný divadlo. No jo, tak, hele, divadlo to je láska velká. Kluci, čtete nějaký hudební časopisy? Já to nečtu. Mně to chodí domů, já to doma vyjadřuju. To mi Já jsem ten Ultra House teďka, Ultra House. No tak nějak, To bylo takový graficky, Hlavně, jako pěkný, musím počkej. pochválit ty grafiky. To se vrací do 30. let. Trošku takovou tou vybaveností a Ondrášku, těma ale názorama. to máš pravdu, ale teď si kladu otázku, je to ještě vůbec český? Je to hezký, ale je to český. Je to hezký, ale je to ještě vůbec český? Je tam ještě tak nějak o té české takový muzice nějaký něco? ty funky, no lekše, To je black samý, music, přesně. to se furt Funky, mele černá dohromady. muzika, už se to mele, mixuje, teď se to jako různě, jak se říká moderně, crossoveruje, crossover, jo. A tedy, pro mě muzika skončila fajtama. No jo, ne, Fajtama. To byla rozdělá kapela ještě. Ty dělají Commodore tenkrát, to Ale- byl hit. Pro mě poslední Easy, rozumná easy. kapela na světě jsou fajky. Easy. To byl hit. Ale to je ten Lionel Richmond. První deska. Richmond. A druhá deska. A potom s tím Mickem Patonem. To bylo špičkový, jo, pro mě. Generál Patton, vynikající. Hrálo si to, kytára, taky to bylo poslouchat. To bylo poslouchatelný ještě. Kluci, a co takhle jídlo? Já si rád ukuchtím občas něco, ale spíš takovou tu českou klasiku, víš, jako
Rajda, já nevím, Rajda si to maněl, bych žád, vepřový, nějaký pličky. Ne. To mám jako smetanu, to tam dává. Musím říct, Ondra vaří špičkově. Stará bába. Podle mě, akorát do té špičkový, no, bys měl dát víc té mrkve, aby to dostalo to. No, to bylo. Začí to. Já jsem měl jiné přehnášku tím celerem. Celer. Ty jsi si udecel, si myslíš, že ti to ještě... Celerovej. Kluci, a co říkáte tomu, že v čele Evropské unie bude nechvalně známý Ital Berlusconi? No. Berlusconi. Já znám od toho Viscontiho a jak všechno. Já Ital. A na ty tady moc to jsou. Oni jsou taky škety divoký, to je italská domácnost. A ty tam Ital, ty tam mě, to stejný. Říkám, to stejný. To jsou se právě. Stejně Italská krev, to je mi daleko. A jak byste hlasovali, pro nebo proti, kluci? Pro vstup nebo proti? Já proti, já ty hotovky miluju, to si nedám říct. Jo, na naše pívečko nám přišel. Hovno. Asi si to táhnou i tam do Bruselu. Takže proti, teda evidentně. Já proti, no. Jasně proti. Já ti říkám, nějaký novoty tady, když tady ten autobus, vole. Jo, já si... Vyjede z Unie, zasere tady celý podduší, je nějaký, já nevím odkud. A To bude asi z Velké Británie, kluci. no, tak to u mě skončil, už teď. A Mazej. to nejradši. Jestli si... Janek Hír. Emergency dáme. Mazej s tím už, ale. A jak se díváte na to, že padl režim Sadáma Husajna, mládenci? To je výhoda, bylo to tam jako na ostří nože tenkrát. Jako... Tam to bylo ostrý. Byl to diktátor velký. S tím bych si nezahrál. Ale já si stejně myslím, že se vrátí. Ale prý tam někde žije teďka. Dostal nějaký vzkaz někdo, nějaký ten úředník americký. Já si myslím, že on si žije v Lísku, víš? On si to právě pěkně uměl zařídit, jo? On má nějakou kajdu někde, v té stepy. Možná je požemní tam za Kluci, mohli byste pozdravit čtenáře našeho časopisu Ultramix? Ultramix jsme se ženou vzpomenout. Já zdravím všechny posluchače, čtenáře Ultramixu a přeju jim hodně štěstí, lásky a pohody. A buďte mladí a jako, já proti mu nic nemám, ale Neberte se, buďte mladí a jděte si za svým snem. Hele, mám takový moto z jednoho muzikálu, mít sen a jen jemu se vzdát, vždy sám proti přesile stát, projít nahý houštinou žalů a smrt ne a boj o svou čest neprohrát a tím se žijte vy ultramixáčci. Tak čau. Já jsem Pavel, hraju na baskytaru Monkey Businessu a zdravím čtenáře Ultramixu. Já jsem Toně Graves a pozdravím časopis Ultramix. Hezký večer. Ale, mokrá prodejel na festival, nejlepší věc. Ale zbyt prokol. Ne, to není to tak. Kluci, Firmy, Poslouchej, jo. kluci, jak vy jste se vlastně dali jako Monkey Business dohromady? ale to je dlouhá historie. To je dlouhá historie. Pojď to povídal, prosím tě, to je jasný. Hele, jak jsme se dali normálně, ty jsi zavolal Ty jsi byl mě. Matěj, víš? Já jsem byl Matěj, ty jsi byl. Já si myslím, že jsi zavolal. Ty jsi zavolal. Ty jsi zavolal a sebral si, aby si mohl hrát se mnou v kapele. No jo. Já si to moc dobře pamatuju. Ty jsi měl nějakou klubovou takovou partičku, ale... Hele, já já si tě měl tenkrát. Já si říkal, jsem směl. chlap, bláznivej, zpívá jak bambu a to bylo. nikdo o něm neví. Kluci, No, jste poměrně dost populární skupina. Jezdíte rádi takhle na festivaly?
Já si My tak- jsme se toho najezdili spoustu. Já si tak maně vzpomínám, člověče, to bude tak 481. Teďka, když počítáme ten Brod, teďka. 481. Tak Kecáš! Ty v Putavik jsou na druhý. Mládenci, S tím mixem. No, já to uznávám, tyto co. kluci, a proč vlastně děláte hudbu? Hele, já to dělám z lásky. Protože láska se musí Nebudu říkat, pěstovat v že každém pro věku. prachy, že jo? V každém věku. Nebudu prazorazovat. Ale Ať to máš tak to jako- víš, to je s každým biznisem takhle. Člověk si musí nejdřív rozvrhnout plán, jo? Jakou cílovku se oslovit, jo? A tak jako jít na tom od lesa, víš? Normálně si Já oslovuji takový od 40 do 60. To mě baví. Já jsem si spočítal, že v roce jsou nenároční 2001, jo, začne znovu frčet metal. Tak si plánuju, že si uděláme metalovou partičku. To si na to, já do toho s tebou nejdu, to je pro mladší. Kluci, Pro mladší. teď vy jste pořád duší mladí. Co říkáte tomu, že světová i česká taneční scéna je na ústupu? To zločin. To zločin, ne? Já jsem rád, já jsem se o to tak jako postaral. Promluvil jsem s pár vedlými lidma a říkal jsem, hele, toho kopáku už bylo dost. Kopáku bylo dost, takovou tu na dobu, 1, 2, 3, 4 nebo 5 nebo, to je jedno, to lítá, od lidi jsou u toho světovaný nebo co, to u nás nebylo tenkrát. No, ale my jsme ještě hráli. U nás jela dechárna, ano, nástroje ze dřeva, já nevím čeho, vyrobený. To byl člověk, a ten si vzal nástroj. Žádný digitál pro nás neměl smysl, hodnota, První nahrávky ve studiu, to bylo do pasu. pásek, no pásek, to Všechno to jelo. bylo do pasu. Kluci, a jak se díváte, že s hudební scénou celosvětovou jsou neodmyslitelně spjaty drogy? Jaký máte vztah k drogám? Já to neberu. Já jsem si řekl, Já to neberu. no jistě, zkusil jsem pár, ale nic to na mě nezanechalo. Já říkám, to je dobrý. Jako, ať si to vyzkouší mladý, ale podívejte se, Já si myslím, že každý je svého štěstí. jak bych to nazval, no je to něco mezi snem a skutečností, jako, je to jako když lítáš, ale jak říkám, no, bereš to, jo, to jsou taky vynáležení, to